Přeji vám hezký den ze studia regionální televize. Právě začíná Bystřický report. Senátor a vládní zmocněnec pro Moravskoslezský, Ústecký a Karlovarský kraj Jiří Čenčala se na konci dubna v Bystřici sešel se starosty ze Sdružení obcí Jablunkovska a ze Sdružení obcí Povodí Stonávky, aby jim představil projekt Restart. Starostové se takto se senátorem už nejednou sešli. Na začátek akce si vždy nějak představí obec, která setkání hostí. V tomto případě si Bystřice připravila krátký film o největších kulturních událostech v obci. Pro zpestření pak ještě úspěšné břišní tanečnice z Bystřického domu dětí předvedly tance ve stylu Bollywood. Taneční vystoupení navodilo pohodovou atmosféru. Cílem setkání však bylo představení strategie a akčního plánu Restart pro rozvoj krajů, které má vládní zmocněnec na starosti. To nebylo první setkání a seznámení, ale myslím si, že věci pokročily dál, projekt se rozvíjí. Teď je ve fázi mezirezortního připomínkového řízení. To znamená, že úředníci na jednotlivých rezortech se nemilosrdně do toho opřou. Někteří tam budou vidět, že tam je moc peněz, někteří, že to je málo konkrétní a tak dále. Však to víte, jak to chodí, a což je správné. My jsme tu strategii pojali jako otevřený systém, jako pořád se opakující, nikdy nekončící. Oněž někteří si myslí, a taková praxe byla i v minulosti, i u firem některých, ale i u těch institucí, jako byl Krajský národní výbor nebo dneska hejtmanství, že jak se stanovila strategie, tak si myslí, že na ní není třeba šahnout 5 let. A to není pravda. Na strategii se musí dělat každý den. Každý rok v květnu se zkušenosti z realizace strategie za uplynulý rok budou hodnotit a upravovat a zároveň se doplní nové plány k rozvoji krajů. Když se na něco zapomene nebo se nedostalo na pořadí dne do těch priorit, tak jsme je dávali teď do zasobníku a každý ten pilíř, ta oblast klíčová, například rozvoj podnikání nebo sociální oblast nebo vzdělávání nebo životní prostředí nebo dopravní infrastruktura, má už dneska v zasobníku nějaké projekty, poněvadž nemá cenu tam dávat stovky projektů, o kterých víme, že se nedají zvládnout v čase a v prostoru. To, jak říká přísloví, mě odrazu Krakov zbudováno. A to platí obecně na celém světě. Či jinými slovy, jestli ta vláda schválí to teď v květnu, tak se do toho pustíme, do té realizace, jo? A za rok a budeme zhromažďovat nápady, myšlenky, chyby, zejména, abychom se jim vyhli. A v květnu, v příštím roce, půjde kontrolní zpráva a návrh na aktualizaci té strategie, která je teď k dispozici. Starostové projekt Restart vítají, protože v současné době jsou často pod tlakem úřednické byrokracie. Pro nás je to velice aktuální, protože tady jsme mluvili o strategickém rozvoji vyšších územních celků. Určitá paralela, určitá symbioza tam je samozřejmě s tím, že u nás v našich podmínkách aplikujeme věci, vize, prostředky i zásady, které jsou bytostně spjaty s tímto územím. Strategie a akční plán pod názvem Restart teď čeká schvalovací kolečko na ministerstvech, národní tripartitě a vládě, aby se mohl oficiálně uvést do praxe. V rámci koncertního cyklu trojeročních období se v centru Luterské církve evangelické v Bystřici uskutečnil koncert klarinetisty Karla Dohnala. Ten přivezl do Slezska své stvárnění postavy Harlekína. Karel Dohnal, který přijel zahrát do Bystřice, je uznávaným klarinetistou a laureátem řady cen. Před časem nastudoval hudebně divadelní vystoupení expresionisty Karl Heise Stockhausena. Je to zastávka číslo 2 v rámci toho našeho společného dítěte, které jsme vytvořili s názvem trojeročních období. Vstupujeme trošku do neznámých vod, protože na jedné straně klasika, na straně druhé očekávání a spousta neznámých. Samozřejmě hudební produkce, ale k tomu mimika a k tomu pohyb. Kritici o Harlekínu Karla Dohnala píšou, že jde o mimořádné dílo v nenapodobitelné interpretaci. A to můžeme potvrdit i my. Karel Dohnal jako Harlekín v kostýmu nejenže bravurně hraje na klarinet, ale i tančí a dělá pantomimu. Který představuje postupně několik postav, umí diváky vtáhnout do svého komediálního příběhu.
Hudba Karl Heise Stockhausena v mistrovském podání Karla Dohnala umí publikum zcela pohltit. Není třeba jezdit ani do velkého města za takovým zážitkem. To člověk opravdu to si bude pamatovat delší dobu, protože to úplně jako naskakuje husí kůže přitom. Překvapilo mě to, že jste vlastně něco takového dostali do Bystřice. Dílo Stockhausena do Bystřice, to mě překvapilo a já jako jelikož se věnuju hudbě, tak jsem rád, že něco takového prostě se tady událo. Bardzo švětné i bardzo sympatičné celé to představení bylo. Krásný, je to teda špičkové provedení. Po všech stránkách to je takový Gesamtkunstwerkt, jak říkal Wagner. Trénoval jsem to asi 9 měsíců, bylo to opravdu intenzivní, cvičil jsem fakt každý den několik hodin a proč jsem se rozhodl? Mně se líbila jeho jedna skladba, kterou jsem hrál, jmenovala se In Frontschaft a líbilo se mi, že se u ní trošku pohybuju sice jenom na místě, ale zdálo se mi to docela zajímavé a jednoho dne jsem uviděl na festivalu v Americe noty, koupil jsem si je a od té doby jsem snil, že to jednou nacvičím, ale nikdy jsem na to neměl čas. No a vlastně pak jsem dostal nabídku od Pražské komorní filharmonie zahrát Harlekina v jejich abonentním cyklu a už jsem měl termín, který byl přesně za 9 měsíců, takže jsem začal plně cvičit a dneska už to hraju po 42. Je jasné, že je to fyzicky náročné. S čím by se to dalo srovnat? Třeba 2 hodiny tenisu, já nevím, skládání vagonu uhlí do sklepa. Autor unikátního představení klade na interpreta mimořádné nároky, které jsou i zapsány pod notovým zápisem. První linka jsou noty klarinetové, co mám hrát, a potom je druhá linka, kde jsou vlastně notama a křížkama vyznačené věci, co má interpret dělat s nohama, takže já vlastně se musím naučit 2 linky a hrát horní melodii na klarinet a spodní vyťukávat nohama přesně do toho rytmu, jak napsal Stockhausen. Co se týče hudby, tak tam není žádný prostor. Stockhausen byl velice striktní v tom, aby jeho hudba zněla přesně tak, jak ji napsal, ale samozřejmě to divadelní stvárnění těch jednotlivých charakterů je už na mě, takže vlastně to, jak udělám pedantické učitele, jaké mimické pózy, jaké udělám, tak to už je na mě. Karel Dohnal rozhodně v Bystřici diváky nadchnul. Ti se ještě mohou těšit na poslední ze série koncertů z cyklu Troje ročních období. Na třetí zástavka bude 27. října. Štěpán Rak spolu se svým synem Janem Matějem Rakem opět tady ve Zborovém centru Luterské církve evangelické. Do té doby samozřejmě další mezizastávky, které nejsou součástí trojročního období, to znamená Olympik s Petrem Jandou v rámci jedné obce, Mezinárodní svatojanský festival a celá řada dalších kulturních eventů, na které srdečně zveme nejen občané Bystřice, ale občané celé spádové oblasti. Pracovníci Bystřického domu dětí vás srdečně zvou v neděli 21. května na tradiční jarní revue. Na té vystoupí děti z hudebních i tanečních zájmových kroužků a předvedou, co všechno se za uplynulý školní rok naučili. To je pro dnešek vše. Mějte se hezky a na viděnou.